Takže zdravím všichni, já jsem Oge, vítám vás u dalšího videa a tentokrát tu máme zase konečně nějaký to kleško, nějaký ten let's play. Nějakou dobu to tady nebylo, jsem tady teda zpátky konečně zase při webce, zase se svojí přehradou. No a myslím si, že můžeme začít. Tak, zároveň bude tady hnedste vlastně takový after update video, podíváme se na novinky, něco si rozhodně postavíme a uvidíme, jak to ještě celý všechno půjde a ještě si dáme vlastně etek tady od Holimáka. Takže všechno uvidíte, myslím si, že můžeme začít. Tak, jako vždycky, prvně asi začneme novinkama, co se tady nějak tak událo za tu dobu, co jsem nenatáčel, nebo co si, prostě od minulého let's playe. Tak máme tady úplně hrozně moc nových zase zdí. Těch sedmičkových zdí už je tady strašně málo, což je jako fakt dobře, protože do příštího let's play už tady nebude ani jedna sedmičková zeď, to vám slibuju, protože zase můžu vám sem přihodit screenshot, jak to vypadalo při minulém let's play, jak jsem pokročil se zdma, takže vám to takhle tady oddálím, teď uvidíte změnu. No a jak vidíte, tak teď jsme na tom zase teda takhle, což si myslím, že už je opravdu hodně dobrý posun zase. Zdí na devítce už je tady taky celkem hodně, zdí na devítku chci dát opravdu všechny, protože myslím si, že je to důležitá věc a hlavně když se to dá upgradeovat za elíky a goldy, tak to není nic zas tak hroznýho, takže si myslím, že by se to dalo. A mrkneme ještě na to, kolik tady mám teďka vlastně surovin. Mám tady 5 milionů 300 tisíc goldů a necelých 5 milionů elixírů. Co si myslíte, dám si upgradeovat konečně X-Bow? Nebudu mít jako idiot na tomhle devíce Xbox level 2, že by? Ne, to dámy a pánové opravdu neudělám. Je takové, že já si jedu úplně svoje a jsem úplně nějaký jinačí. Tak společně s updatem samozřejmě přišla i ta bomb towerka. No a jelikož já nemám asi 2 miliony goldů, tak si ji můžeme rovnou postavit. Uvidíme z ní asi velký prdlajs, protože se bude stavět 2 dny. Ale chtěl jsem to tady nějak tak jakože postavit ve videu. Takže to tady máme, bomb towerka minus 2 mega, což je celkem hodně. Ale teďka mi došlo. Já buď dám teďka upgradeovat tady nějaký ještě zdi na osmičku. A nebo to udělám mnohem líp a dám si X-Bow na trojku. Myslím si, že si našetřím na ten X-Bow, takže zůstáváme u X-Bowu. No a druhá věc, vlastně tentokrát věc, za kterou utratím elixíry, jsou teda wizardi na level 6. Jak víte z mých sneak peeků, tak wizardi přišli z Town Hall 10 na Town Hall 9 na level 6. Takže je můžu upgradenout, což je úplná paráda, s wizardama hraju vlastně, když je war nebo nějaký takový ten pořádný útok, tak s wizardama hraju vždycky. A šestkový wizardi už jsou opravdu hodně, hodně silný. Takže dáme si je rozhodně dneska na 6. Máme tady teda etek od Holimáka. V rychlovce připomenu zase. Jde vlastně o to, že vy napíšete pod tohle videjko z Clash of Clans Let's Play komentář, jakou armádu má mít příště. No a komentář nejvíce like vyhrává a jeho armáda se půjde a jeho bejska se ukáže. Tentokrát to vyhrál teda Holimák Čičinda. Já děkuju za super army, myslím si, že tadyhle si opravdu užiju. Napsal, ať dám full packa a nějaký trupy k tomu, nějaký zbytek. Tak jsem si tady vybral teda 8 pack, což je nejvíc, co můžu. Potom tady jsou 4 wallbreakři, abych se někam taky dostal, že jo. 2 wizardi, což je na splash damage důležitý. A ještě jsem si vzal nějaký archerky, případně kdybych potřeboval zničit nějaký budovy, abych se snadněji dostal do té basky. Samozřejmě použijeme ještě hrdiny. Queenka je konečně na 10, dámy a pánové, trvalo to celkem dlouho, ale jsme konečně tady. King a Queena jsou teda na 10, je tady parádní dvojička. Takže Kinga si potom dáme v co nejbližší době asi na 15 za ty dark eliky, protože za co tady utrácet, že jo. No a s updatem ještě taky přišla jedna celkem, aha, dobrý, máme tady další friend requesty, tak to vezmeme. S updatem přišla taky velká a celkem dobrá věc, a to ta, že si můžete přidat lidi do přátel, řekněme. A je to hlavně dobrý pro lidi, kteří nemají Facebook. Jak vidíte, tak tady můžete vidět jakože seznam jejich přátel, a tady u jejich vlastně fotky, řekněme, můžete vidět takový clash štít. To znamená, že jsem jejich vlastně přítel přes Clash of Clans. Když se jdu takhle dolů,
tak tady určitě bude, aha, dobře, nebude. Jo, to bude tím, že nejsem přihlášený přes Facebook. Když jsem přihlášený přes Facebook, tak se mi tady načte dalších asi 150 nebo 300 přátel, nevím, v té hře. A ty tady mají potom zase místo toho štítu, tak tam mají ikonku Facebooku, jakože to jsou přátelé z Facebooku. Tak, tady jsem vlastně akceptnul ty friend requesty. Jak můžete vidět, tak si můžu i někoho klidně přidat já. Stačí, když napíšete jeho player tag. Jak můžete, tady můžete vidět můj, je to hashtag 208YCUUCJ. Když už jsem to začal česky, tak to dokončím česky. Takže nezapomeňte si mě přidat, všem to samozřejmě přijímám. Nevím, k čemu je to nějak tak dobrý, ale tak prostě můžeme. Budu vám to přijímat všem. Teď tady asi momentálně někdo nebude, protože všichni jsou ve škole, my máme školu později dneska, takže paráda, toho jsem musel využít. Ale to zase nikoho nezajímá, takže si myslím, že se ještě než začneme ten attack, tak se podíváme na baseku Holimáka, protože přece jenom sliboval jsem to. To je vlastně taková výhra, že vy když napíšete nějakou dobrou armádu, která se jde ve videjku, tak za odměnu vás ještě můžu ukázat ve videjku, ale opravdu je to jen taková rychlovka, takový pozdravení. Nečekejte o to nic velkého nikdy, ale tak máme to teda tady. Tak, sídlí teda v klanu FC Potápěči, jsem opravdu rád, že neodcházel, že neměnil zase tak rychle klan, protože nejhorší věc je, když mi napíšete, ať vás třeba ukážu videa nebo něco. V téhle příležitosti, já si vás najdu a vy jste úplně někde v říti, protože měníte klany jak ponožky. Tak, máme tady teda Holimáka, Townhall 8, vypadá to na možná trošku novější baseku, minimálně tak vypadá teda podle zdí, ale zdi jsou pěkný, furt seš na tom líp než já, když jsem byl v tým levelu, že jo, level 80, pěkný. Máš tady nějakou armádu s pekama, trupy jsou na Townhall 8, celkem pěkný. Tak, vím, že to bylo opravdu strašně rychlý, ale děkuju, zdravím tě Holimáku. Tohle by bylo teda od Holimáka všechno. A my se teda podíváme na ten jeho attack. Napsal, ať si spely vezmu, jaký chci. Nemáme spely. Dobře. Tak, co dáme, když jsou to peky, tak bych dal. Wolverkry tam máme. Dáme určitě rage. Dáme si heal. Dáme si i jeden heal, další rage a asi haste spell, a nebo radši poison spell, nikdy nevím, kdyby vylezl nějaký balon nebo něco, tak mám po všem prostě, takže bylo to pro mě opravdu drahý, ale teda utratil jsem to, dal jsem to teda za Jimmy, takže dáme si ten attack, doufám, že najdu někoho, nějakýho normálního oponenta a hlavně potřebujeme nazbírat aspoň 230 000 elixírů. Protože pak můžu dát Vizarda na další level Vizardy. Tak, do prdele! Nechtěl jsem tam kliknout. Koukám vedle, nesoustředím se. Dobře. Klídek. Hlavně v klidu. Najdeme někoho normálního, s nějakým normálním elixírem. Nebudeme se stresovat a určitě něco najdem. Tak, 140 tisíc to je málo, opravdu potřebujeme 250 tisíc by šlo, ale proti tamhle tisíce s Inferiem fakt nepůjdu. Tohle to už by i stačilo. Já nevím. Jako požadavky to splňuje, ale já nevím, jestli mám opravdu jít zničit tamhle 8. Lidi, potrolíme to. A jestli to nepotrolíme a nedám mu třeba ani jednu hvězdu, tak se asi půjdu zabít. Dobře. Myslím si, že nevím vůbec, jak začít. Asi si hrdinama budeme muset vykosit takhle jednu stranu. Jinou možnost asi nevidím a musíme prostě dostat peky dovnitř, protože nevím. Zkusíme castle? Asi takhle nepůjde, co? Nevím, dobře. Ach jo, musíme to nějak zvládnout, musíme si to tady nějak otevřít nějakým způsobem. Vezmeme to asi tady odsaď, takhle dole, to tady nějak tak nabádá. Aby jsme to tady vzali. Takže doufám, že něco tady takhle vezmeme. Šikovně, dobře, Vizardi už jsou za chvíli mrtví. Jo, tamhle Archikaurka se taky chytne Vizarda, aha, dobře, Clan Castle, tak to je přesně to, co jsem nechtěl tady. To je přesně to, co jsem dořitě nechtěl. Ta kvína je mrtvá za chvíli. Už skoro je. A co jsme si zničili? Jaký jsme si udělali průchod pro peky? Vůbec žádnej. Ty peky neprojdou dovnitř. Ty peky to nezvládnou.
Ty vole, no tak to je dost vřiti, protože tady hlen to... Noho. Dobře. Tak jo, no. Já jsem si možná fakt měl vzít ten jump, hoši. Ty vole. Nesmí utíct hlavně. A máme minutu do konce, cože? No tak to ne, tak to počkej. Šup, dovnitř, peko. Debilní peka. Už nemám ani ty vizardy, který to tady měli jistit ze zádu. Tak, dobře. Fakt. Jo, říkal jsem si, jo, tak tohle to asi nakrademe všechno v pohodě, peky jsou v pohodě. Není třeba healovat zatím, počkáme si na heal. Teď nevidím na ten jejich heal, na ten jejich hit point. A doprčit skeletoni, ne, to je to nejhorší, co? Jej, tak teď už to bylo nějak tak v pravou chvíli, si myslím. Aha, já mám rage ještě dva, tak dobrý, tak dáme další. Šup hop, to byla rychlovka, ale já nenakradu vůbec nic, ty peky jsou úplně postižený. Jo, já vím, že jsem postižený a... Ne, oni jdou prostě vedle. Oni se na to prostě úplně vysrali, ale já fakt potřebuju ten elixír na upgrade na ty vizardy. Já to fakt chci. Halo. Jasně, vemte si ten, vemte si to, v pohodě. Jo. V pohodě, tak přece se nic neděje. Proč by ne? Ach jo. To je v prdeli. Aspoň, že tam jsou teda dvě hvězdy, jo, ale já jsem nevzal ani ten loot nějak pořád. O, dobrý, záchrana. O, dobrý, takže jsme to pozbírali. Výborně. Teď si tady můžeme dát upgradeovat vizardy na level 6. V příštím let's play si s nima dáme nějaký etek. Můžeme dát full vizard etek, co vy na to? To by bylo nebezpečný proti Giant Bombě. Dobře, nějakou armádu nevím, jestli dáme. Ale další věc, která vlastně přišla s updatem, tak je tady armáda, takovýhle to. Všechno jsem vlastně říkal ve sneak peeku, ale můžeme si to nějak tak z menší části zopakovat. Jak můžete vidět, máme tady Quick Train, kde máte, tady je třeba poslední armáda, tady v týdlenství řádce, jak jsem teďka tam rozsvítil. Tady máte možnost train, máte tam počet vojáků, máte tam počet elíků. Máte tam jakože, kolik to stojí ta armáda za elíky i za dark elíky. Potom tady mám už svoje upravený, tak tady mám třeba gohovy, což je zdím nějak tak někdy ve war. Tady je hlavně drahý na dark elixir, jak vidím, můžu si dát edit, takže si tady poházím, co chci. Můžu si tady naházet, co chci do toho. Potom tady můžu dát train, že jo, ale stejně na to nemám elík, takže to teďka asi nepomůže. Potom tady mám full archerky. A potom je tady govalk. Golem a Valkyrie, což je celkem hodně dobrá kombinace. Ve war jsem s tím už celkem rozmetával. Potom jsem tady chtěl dát ještě Queen Volk, ale na to nějak nezbylo místo, to asi bude místo archerek. A celkem mě, já jsem vlastně teďka byla, jsme měli war, to jsem samozřejmě zase pokazil, nic jsem s tím dělat nemohl. Kdybych udělal totiž nějaký ten Queen Volk, tak bych ho vlastně ani neudělal, protože Queenka se upgradeovala ještě před pár dněma. Každopádně, když se ještě mrkneme do složky news, tak se podíváme, co ještě přibylo. Nový trénování, to jsem nějak tak jakože tady i v menší části ukázal. Bomb Towerka, tu jsem dal stavět. Pro tamhle 11 draci level 6, paráda. Baby Dragon je level 5, X-Bow level 5, Mortar level 10, Hidden Tesla level 9, 25 nových zdí, pro Town Hall 10 Wizard level 7 a Baby Dragon level 4, pro Town Hall 9 ten Wizard level 6, který jsem dal upgradeovat, a potom jsou tady Friendly Wars, což je taky zajímavá věc, to už jsme tady šli s pár klanama, jde vlastně o to, že si zapnete war s klanem s jakýmkoliv chcete, je to teda, jako máte Friendly Challenge nebo něco takového, Friendly Battle, jako je třeba i vlastně tady v Clashku i jako v Royalku. Tak tady je vlastně Friendly War, kdy útočíte třeba s kámošima z jiného klanu. A potom je tady... potom jsou tady nějaký nový jazyky v tomhle tom. Dobře, žádná čeština. Stejně bych si ji asi nedal, protože češtinu v Clashku, ty překlady by fakt nebyly dobrý.
To by nebylo dobrý. Každopádně, tohle by bylo asi teda z tohohle z toho videjka všechno, jak tak koukám. Pokud se vám teda tohle videjko líbilo, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Já budu opravdu moc rád. Pište teda armádu do příštího videjka a mějte se asi teda krásně. Uvidíme se zase u dalšího videjka. A čau! Halo! Halo! To bylo špatný, to bylo tak špatný. Ah.